Gratulovat těm nejlepším budou prezident České republiky Petr Pavel, spolu s ním viceprezident Mezinárodní kanoistické federace Luciano Buonfiglio, český šéf, trenér a otec Jiří Prskavce Jiřa Prskavec, životem protřelejší, a místo předsedkyně představenstva a finanční ředitelka finanční skupiny Unika Lucie Urválková. The President of the Czech Republic, Petr Pavel, will be handing over the medals to the best paddlers and C1 men, accompanied by Luciano Buonfiglio, Vice President of the International Canoe Federation, and by Jiří Prskavec, Team Leader of Czechia, and by Vice Chairman of the Board and Financial Director of Unika, Lucie Urválková. The bronze medalist. Na třetím místě se umístil Nikola Žesten, France. Nikola Žesten jel velmi dobrou finálovou jízdu. Myslím, že ten závěr bylo přesně to, co rozhodlo o tom, že nakonec skončí, ale v úvozovkách až na třetím místě, protože myslím, že před startem tohoto závodu by Nikola Žesten tuhle pozici rozhodně bral. Myslím, že dnes to nebyla trať úplně pro něj, ale ukázal svoji sílu a hlavně tu techniku, která u Nikola Žestena je něco, co sledujeme velmi pravidelně a velmi rádi, protože tenhle Francouz umí zajet naprosto skvělé průjezdy, kdy mu loď neustále klouže dopředu. Dnes třetí, dnes bronzový, Nikola Žesten. Jdeme si pro druhého, the silver medalist and the 2024 Olympian, Benjamin Savček, Slovenia! Upřímně přiznávám, že pro mě je některé závodníky těžké komentovat objektivně, protože jsem docela fanboy Benjamina Savčeka. To, jak tady jezdí v Praze Troji, je prostě paráda a je to vždycky vidět, že vlétne na tu vodu a prostě letí. A to je prostě krása. To je prostě krása. Myslím, že dneska se hrál roli Toma, kdy dnes běžel skoro vůbec nejrychleji. Na druhém místě dnes stříbrný Benjamin Savček. And the gold medalist of the ICF Canoe Slalom World Cup race here in Prague Troja is, a pokud druhý byl Tom, tak rychleji běžel Jerry. Dokázal to zvládnout kombinacemi vlevo, vpravo, nahoře, dole. Jel tak, jak potřeboval v každou chvíli, kdy potřeboval. Napínal nás v přejezdech a pak ukazoval, že on ví, co dělá a proto je králem. Králem dnešního dne Jiří Prskavec! A tohle je double Jiří Prskavec. Otec a syn, oba vynikající kajakáři. Oba doslova do písmene nastupí vítězů. Gratulace dnes patří nejrychlejšímu singlíři, který poprvé ovládl závod světového poháru v kategorii C1 muži, Jiřovi Prskavcovi.